Krásný letní den, začíná Express Hradce Králové a já jsem ráda, že se díváte. V Hradeckém muzeu východních Čech je k vidění jedinečná expozice. Záchrankou kolem světa, jak se nazývá, dává návštěvníkům možnost vidět na jednom místě modely sanitek a záchranářských vrtulníků z celého světa. Výstava je složena ze soukromé sbírky vedoucího lékaře letecké záchranné služby v Hradci Králové Anatolie Truhláře. Je to výstava, která právě vznikla u příležitosti 40. výročí existence zdravotnické záchranné služby Královéhradeckého kraje a také 30. výročí existence letecké záchranné služby Hradci Králové. Výstava je svého rozsahu v Evropě ojedinělá a poukazuje nejen na vývoj techniky v oboru záchranářství, ale také rozvoj hračkářského průmyslu od 19. století. Je to vlastně větší část jeho sbírky, on sám je vlastně největším sběratelem této tematiky v České republice. K vidění je 1500 modelů záchranářské techniky, které doktor Anatolij Truhlář začal sbírat ve svých 13 letech. Návštěvníci mohou výstavu navštívit do 1.11.2020, a to ve dnech od úterý do neděle, v časech od 10 do 18 a pátky do 20 hodin. Pro Východočeskou televizi Erik Vidlák. Hradec Králové patří mezi sportovní města. Vedle oblíbeného hokeje nebo fotbalu radnice pravidelně podporuje také další sporty. Proto rada odsouhlasila poskytnutí dotace ve výši 15,5 milionu korun na basketbal, tenis, cyklistiku, atletiku, vodní pólo, stolní tenis, skvoš a další sporty. Během následujících měsíců dojde k výrazným stavebním změnám v hradeckých školách. Práce už probíhají v základní škole Bezručova a Mandisova. Další v pořadí se novinek dočká základní škola Svobodné dvory. Hlavním smyslem je bezbariérové propojení jednotlivých prostor a podlaží škol. Ve vybraných učebnách se objeví nová moderní technika a nábytek. Plány na vybudování podzemního parkoviště na historickém Velkém náměstí vyvolaly vlnu diskuze. Do našeho studia jsme si proto pozvali primátora Hradce Králové Alexandra Hrabálka a také architekta stavby Jiřího Krejčíka. Podívejte se na rozhovor. Pane primátore, je to 100 milionová investice, dá se říct možná astronomická, z některého pohledu to není zas tak strašné, ale 300 až 500 milionů je poměrně dost peněz. Co je hlavním motorem města, aby prosazovalo právě tuhle variantu parkování v centru města? Tak mě osobně se tady tato varianta obrovsky líbí, protože je to elegantní způsob, jak dostat ta auta z té krásné plochy Velkého náměstí právě dolů pod zem. Nebudou vadit nahoře, přičemž samozřejmě je počítáno s tím, že zásobování firem i rezidenti budou na Velké náměstí přirozeně mít přístup. Nicméně to největší kvantum aut, 200, 250 aut, se bude moci skovat pod zem, nebude vadit a přitom bude bezpečně zaparkovaný. Pane architekte, vy jste řekl, cituji, rozhodně to není fantasmagorický projekt, kdyby vše fungovalo a byla by vůle, realizace by mohla být otázkou příštích 5 let. Ano, můžeme to brát jako takovou optimistickou verzi. Samozřejmě je zde spousta neznámých, které budou vstupovat do toho procesu. Pokud se rozběhne, tak jedna věc je vytvoření nějakého konceptu, koncepce, na které teď pracujeme, potom jeho schvalování a zpracování vlastní dokumentace a její projednání. Tak ze zkušenosti víme, že mohou nastat komplikace a že se může celá tato záležitost protáhnout, ale kdyby to na sebe všecko ideálně navazovalo, tak si myslím, že ten horizont jako by mohl být reálný v těch 5 let. Realizaci předpokládáme, že by se mohla odehrát tak v horizontu třeba 2 let. Otázka je, jak dlouho bude trvat výběrové řízení na zhotovitele stavby. A nutnost tady skutečně je, protože městu se nedostává parkovacích míst. Sice nedaleko Velkého náměstí máme podzemní parkoviště pod pivovarem, nicméně tam jsou vymezena místa i krajskému úřadu a pro veřejnost to prostě nedostačuje. A to, že je to zapotřebí, je vidět při pohledu z Bílé věže. Když se podíváte, jak už jsem jednou řekl, na naše nádherné náměstí, tak ho vlastně nevidíte přes auta. A to by se mohlo podařit změnit. My nechceme nic ničit, ale my musíme vybudovat něco, co bude sloužit lidem, ale tak, abychom nezpůsobili škody.
A rozhovorem už, milí diváci, náš Express končí. Já vám děkuji za pozornost a brzy opět na viděnou.